Čus z Švrinka, dnesku z Švrinka z dalších kouzelníků z Minecraftu s Maky. Čusík. A Maky zrovna teďko tady dává po té krásné cestičce, kterou jsme si tady postavili, nebo spíš tu cestičku postavila Maky, já jsem postavil to, co je tam nahoře, to za chvilku hned uvidíte. Tak Maky tady kolem toho dává teďko ten bambus, protože tady úplně nám teďko spadl bambus tady z tohohle, on byl šíleně totálně obří, to je něco podobného k tamhle za náma, ten sugarcane, to je taky obří jak hovado. Tak teďko teda Maky využívá ten bambus a hází to takhle kolem té cesty, dá se až do konce. Ne, ještě pak budu muset nějak pokácat, takže chvíli musím počkat. Okej, okay, já jsem si právě říkal, no. Ale nicméně má to tam Maky teďko dala před 5 sekundami, až už to na to, jak už to vyrostlo. To je šílený. Nepochopíte, no. Co budeme dneska dělat? Dneska budeme předělávat ironové ingoty na takový krásný magický ingoty, Star Metal ingoty se to jmenuje. A to se předělává právě tam nahoře v té nový naší, jak to říct, jak jsme to minule nazvali, observatoř malá. A zároveň bych dneska chtěl i vytvořit právě takový tady ten portál, Celestial Gateway se to jmenuje. A je to portál, který bychom si dali když tak tady u nás někde v té základně a druhý bychom dali kompletně až nahoru. A mohli bychom se portovat mezi těma dvouma portálama, prostě vlezeš do jednoho, objevíš se nahoře, což je úplně nádherná věc. A myslím si, že dneska bychom měli být schopný to vlastně získat, protože věci na to všechno máme. Jenom potřebujeme tady ten Glasslands, což osobně se přiznám. Myslím, že jsme ho tady někde asi jako dělali, ale nejsem si jistý, kam jsme ho zase jako potom dali, jo. To je takový trošku naprd. Glass painy tady máme maximálně, no tak to asi nic. Tak či tak, ale se do toho nějak vydáme, pojďme se tady mrknout a tam nahoru, já vám to takhle krásně hezky ukážu, máme hezkou cestičku. Musím i já? Já nevím, jak chceš ty? Já, že bych šla ještě něco teda těžit. Dobře, no, jsi taková ta klasika. Já jsi říkal, že chceš akvamarín, takže bych šla těžit někam akvamarín. Jo, jestli chceš, tak klidně bych se kouknul na akvamarín, no. Proč ne? Nicméně, máme takovýhle krásný schody nahoru, kde pokračujeme takhle krásně takhle ještě vejš a máme takovouhle krásnou malou observatoř, zároveň tady máme i tenhle ten obří teleskop, pomocí kterého můžeme sledovat hvězdy. Vrhneme se asi do toho, máme tady teda zároveň i ten teleskop, jak jsem říkal, a jo, máme tady i tohoto na ten lightwell, vlastně na ten tekutej, nevím, jak se to přesně jmenuje, starlight, jo, liquid starlight vlastně. Tak to tady potom ještě tak na to baky máme a můžeme to ještě tak potom i nějak jako využít. Takže jo, máme to takhle taky jako předělaný, ještě si říkám, že bychom dobrou co tady mohli možná udělat ještě krafťák, aby tady když tak byl, ten jsem se nejdeďko vzpomněl až teďko, ale to můžu když tak udělat z jakýhokoliv dřeva tamhle, no, něco můžu pobrat. No, takže se to nějak vrnem, uděláme zase pár questů, takže jsem na to fakt zvědavý, jestli se nám to všechno podaří, to co jsem měl dneska v plánu a uvidíme. No, ale vrnem se teda nějak do toho. Pojďme se mrknout na ten Star Metal Ingot. Ten Star Metal Ingot se teda dělá vlastně buď z nějakého toho Star Metal orečka, anebo jsem se na to koukal, dá se to prostě jednoduše... Co je, Maky? Co je? Nechci nic říkat, ale tak trochu jsem se stala upírem. Já jsem ti to říkal! Ježišmarja, já se z toho zblázním. No, ale já nevím jak. Abyste lidi věděli... Ještě před videjkem Maky najednou říká, já mám nějaký divný na sobě efekt, nevím, co to je. Tak já jsem říkal, no tak já Maky navem si prosím tě tady česnek, sežer to a je to v pohodě. A ona, OK, OK. No a najednou mi řekne, že je upír. Co to je? Já nevím, já jsem právě proto, říkám, že jsem úplně z něčeho nic dostala, jakoby... No upírem se... Znova, ale to jako toxic, ale prostě nevím, máš tam 30 srdíček dohromady, co tak řeknu, i když jako i s těma, no. S těma žlutejma. A najednou mi to všechno prostě spadlo a umřela jsem. A já, kurva, co to? Tak jsem si vzala znova věci v pohodě a najednou znova ten toxic. Bože. A už jsem upír, takže já se jdu napapat kravičky. Ježíš Maria, no to je fakt úžasný, no. Takže jo, pak budeme zabíjet Makinu. A ty vlastně nemůžeš vycházet na denní slunce. Yeah! Jsi ráda, viď? Že se kouše. Je, to jsem nechtěla. No, co jsem si teďko tady teda četl, co teda přesně bychom teda prej měli udělat právě na to, aby jsme to teda měli nějak pořešený, jako aby jsme z toho ironu měli právě ten star metal, tak prej máme mít právě tuhle tu tyčku, tohle ten linking tool a zároveň máme teda vzít teda iron orečko a máme jít k tý vlastně k tý observatoři nebo co to je, tak máme jít, jak jsme tam vlastně sbírali ty runový marbly.
Tak tam bychom se měli prej vydat a dát to tam, protože ten krystal, co tam je, tak právě s pomocí tý tyčky to můžeme propojit a vlastně na to automaticky prej změní. Takže jsem celkem zvědavej, pojďme to vyzkoušet, já se tam teda v rychlosti dostanu, ono zase jako kde to zase je, že jo. Ono to je celkem kousek, takže ani nebude snad velký problém se tam dostat. A uvidíme no, jako jestli to bude fungovat nebo ne, nebo jestli to bude zase nějaký podělaný jebejt, no. Lidi, on je tady zase ten drak, který tady byl minule, jak je to sakra možný, to nějaká ta vyverna, nebo co to sakra. Skilled Naga. Super, a nevidím ani prd. Ježišmarja, co to je? Proč mám furt ten... Já nevím, proč mám furt vždycky blindness, když mě někdo hitne. Nevím. Ale furt neustále, já nevím prostě čím to je. Jakože mám tě na mysli jakože normálně, že prostě i když vás kdokoliv hitne, tak prostě v tomto modpacku automaticky dostanete prostě blindness a já nevím proč. Je to prostě divný, od nějakého modu, no, asi to bude muset asi updateovat nebo nevím, no. OK, hele, nicméně já už jsem teda tady, takže pojďme teda použít to ten Selected Collector Crystal, ano. Ha, ono to fakt předělává na ten Star Metal. Aha, jinak už mám nějaký ten Aquamarine, takže jdu hledat dál. OK, já tady můžu, já toho můžu dát víc. Počkej, bude se to taky dělat i tady ten? Ne, to se dělá jen takhle tři, jo. Jenom tři najednou, teda asi se nejspíš musí předělávat. Světlo, sluníčko. Jo, no, ty si musíš dávat velký teďko pozor na sluníčko, Maki. Já jsem pod vodou. Takhle, takhle, takhle. Ale já očividně můžu dechat pod vodou, mě to vůbec neubírá žádný ten. To je podle mě kravina. Ne, tohle uvidím za chvíli, jestli začnu umírat, ale fakt mi to nic neubírá. No, jako chápu, ale přijde mi to fakt jako kravina. Oh, Maki, už se to předělalo, ten kámen vypadá fakt hezky. Fakt se těš, no má, až ho uvidíš. Ty krása, fakt je hezký. Nicméně, já to teda vykopu a rovnou tady teda to nahradím asi i nějakým dalším, protože fakt jako potřebujeme toho docela dost. Když má, zase slyším tu hudbu. Proč se nám ta hudba... Já slyším teda klasickou teďka, jako Minecraftovou. No, já ne, já zase slyším tu samou klasickou. Já nevím, proč se to furt ta hudba zapíná. Já jak u dementů. To nepochopím, lidi. Takže jediný monstrum, který k tobě jde, i když jsi upír, tak jsou pavouci. OK. Pokud nezautočíš do někoho, tak pak už jdou po tobě jakoby všichni, kdo je v té blízkosti nebo do zombíka. Ale poznatek zatím jenom... Pavouci jdou po tobě automaticky. Tak to je dobrý, to máš jako fakt jako pohodičku, bych si řekl, no. Ty se vlastně si můžeš vybírat, do koho vlastně půjdeš, když to tak vlastně řeknu. Jo, v podstatě jo. Tak to je cool, to je cool. No, nicméně ten, ten Star Metal Ingot úplně totálně na pohodu, to tady těžím všechno, tyjo, protože má, vždycky já vytěžím kus, položím další a rovnou se mi vytvoří někde jinde a jako fakt to jede rychle, musím říct. Takže za to jsem teda fakt rád, že to je takový jakoby v podstatě taková farma na ten Star Metal Ingot. Vlastně ani přesně, teďko ani nevím kolik ho mám, ale řekl bych, že možná už minimálně přes půl staku, jo. Takže je to fakt rychlý a jednoduchý, jsem za to rád. Poslední blok se mi teďko přetvořil, takže já mám úplně kompletně předělaný ty ingoty ironový. Vlastně na ten Star Metal Orečko, ne ingot, ale Star Metal Orečko. A já už teďko jenom stačí, když tohoto se jen vypálí. Máme z toho ty ingoty, které jsme potřebovali a můžeme pokračovat dál v nějakých dalších věcech, co jsem teďko dneska chtěl dělat. Takže já bych to teda viděl asi na to, že bych to teda hodil asi do té Blast Foodensky, to bude asi takový jako nejjednodušší. Hodím tam rovnou celý stack, tím teda, no, 7, tak dobře, tam trošičku odeberu a to tady takhle máme hezky rozdělený. Dobrý, 31 a 37, no a úplně na pohodu, už se mi ty krásně teďko dělají teda ty Star Metal ingoty. A vlastně my jich potřebujeme teďko v tuhle chvíli 8, abych měl teda splněný quest. Z toho bych měl potom udělat teda Star Dust, což by měl být jakoby nějaký prášek v podstatě. A já si myslím, že dneska bychom mohli udělat právě i nějaký ty vantky, protože my to tam máme jako potom dál rozdělený, že máme udělat nějakou impulsion vantku, formation vantku, conservation vantku a traversal vantku, když to jsou názvy, bože můj. No, takže všechno tohleto bychom teda měli nějak teda udělat a já už teda mám dostatek asi nejspíš toho ingotu. No dobře, a co teda teďko dál? Star Metal Cutting Tool a pomocí tohohle bych měl asi udělat potom ten dust? Stejně napsáno. Asi. Star Metal Cutting Tool allows you to break down Star Metal Ingots, jasně. And Rock Crystals.
Dropping these items and then hitting them with one tool will fragment them giving you star metal dust. Okej. Okay. No, dobře, to vypadá mega hustě. Viď, jak je to animovaný, viď? Mhm. Mně se to právě strašně jaký líbí. No dobře, tak pojďme teda udělat tady tu vantku. Já potřebuji teda dvě dřeva. Koukám, musí to být nějaký special dřevo, musí to být infused wood plank. Takže to... A to se udělá z infusion woodu. A to, ten infusion wood se dělá jako sakra jak. Počkej, infusy... Jo, mám to tam někde? Jo, tady hele. Infused wood. No to tady nikde není, boha. Proč se to tady nikde neukazuje, jak se dělá přesně toto dřevo? To jsme ještě nedělali. Tak mám, můžu to udělat i z normálního, nebo... Teďko jako jsem celkem jakože zaražený, protože já vůbec nevím, jak mám třeba tady tohoto dřevo jako vůbec celkově dělat. OK, tak je teda to dřevo, už jsem teda zjistil, je to úplně totálně jednoduchý, ale že by nám to tady třeba jako nějak jako někdo vysvětlil, to ne. No, takže musíme udělat to, že vezmeme teda Star Metal Ingot, ten si vezmeme a musíme hodit právě jak, jo, jakýkoliv prostě dřevo, cokoliv, jakýkoliv vezmeš, prostě klasický dřevo neudělaný na plenky, tak se to musí hodit do toho Star Metal Liquidu, jak jsme udělali minule, jakoby to v těch kýblech. Takže do toho se to hodí, on se automaticky prostě předělá na nějaký to dřevo, což aspoň, že to je takhle jako jednoduchý, že jo. Takže já to tam teda hodím. Šup, aha, počkej, tak ono to takhle nejde. No tak počkej, tak možná je možný, že to tady, když to takhle rozhodím, a hodím to přímo do toho, že se to taky stane, tak schválně, ještě běž do hajzlu vílo. Ježiš, tak teďka se bude těžit tak krásně. Jo, jo? No po tobě, že nejdou monstra. Jo, takhle to myslíš, no tak to je pravda, no. Hele, tak mám to, udělal jsem to. Takže, paráda, máme teda to special nějaký to dřevo. Dobrá, tak já teda bych to teď teda normálně naházel do toho. Vím, že to bylo takhle, nebo že to byly udělané plenky, teď si nejsem moc jistý, to jsou udělané plenky, jasně. A potřebuji ještě potom gold nuggety, takže to potom bude muset nějak asi, počkej, vlastně tady toto dřevo klasický, tak to se ještě dělá pomocí tohohle, nebo jinak, infused wood, kurňa. Kde jsou ty plenky? Plenky jsou tady, jasně, no tak musí se dát do tohohle, takže já zase budu muset dát noc. Dám tam teda jedno to dřevo a rovnou to teda nechám předělat, ať sám se to teda udělají ty plenky. Možná si to teda udělám asi i víckrát, ať se těch toho dřeva tam udělá teda jako fakt daleko víc. A bum. 4, jo, rovnou se to udělal teda kompletně takhle, že máme tohohle infuzovaného dřeva 12. V tom případě, já to tam teda můžu takhle dát. A ty Star Metal Ingot, tam teda takhle krásně taky jenom jeden. Já mám stuck, to je šílený. A už jenom potřebuji teda sehnat ještě ten gold nugget, takže to snad bude jednoduchý, no. Hodím tam ty gold nuggety, chceš maky taky tuhle tu hůlčku, nebo ne? Asi zatím ne. Ona jakoby tahleta hůlka asi nebude nějak extra jako potřeba pro víc lidí, stačí asi možná jenom jedna, protože to se jenom jako dělá na to jak se mu říká, ten prášek se z toho vlastně udělá. Mm-hmm. Ale mě osobně teda docela dost zajímá spíš, jak se z toho ten prášek udělá, protože schválně, já teďko tady vyhodím. Tak máme to jako... co? Maky? No. Co se sakra děje, mě tady neusí začaly spavnovat ty? Ty, jak se mu říká, no ty... rybenky, boha můj. Ale... Silver fishky. Jo, ale proč? Protože tady ty briky, to jsem tady dával... Počkej, co se sakra děje? Co tu mám s tím mečem? Já nevím, Vendo, já tam nejsem. No, já můžu mečem ničit kompletně všechny bloky rychle jak hovado. Pustý. No ne všechny bloky, jenom ty briky. Co se sakra... No tak to je fakt divný. Počkej. Já všechny ty briky můžu ničit jakýmkoliv... Proč se to dokáže ty briky ničit doma? Hele, potom sem dojdi. Tohle je fakt jako divný. Protože ne tím mečem, ale normálně jakýmkoliv... Tak tě porkním. Dobře. Čuč na to, já se zkus... stěnek potřebuju najíst. Hele, vem jakýkoliv blok, cokoliv a flákni do něčeho.
Chápeš to? Tohle je fakt divný a vždycky se z toho spavnou prostě tyhle ty silverfishky. A já se potřebuju najíst. Tak to je hodně špatný. Takže na 100% tomu věřím, že já budu muset do příště to tady nějak jako zase udělat úplně totálně jinak. Jakože tady nemůžou být silverfishky prostě. Z jiného bloku. No, a to je fakt divný. Mi to vysvětli, jako kdo tohle to sakra vymyslel zase. No, tak či tak, já teda se snažím teda pravým tlačítkem na to, ne. Já fakt jako nevím, jak mám ten Star Metal Dust udělat, tady to bylo tak vymyšlený, nebo napsaný, že dropping these items and then hitting them with the tool will fragment them. No, a nic takového se zatím jako nestalo, takže já jako fakt jako nechápu, co teďko mám jako dělat. Ha, tak jo, udělalo se to, hele. Skvělý, super. Mám to, takže počkej, já si vezmu tady toto srdíčko na to kašlu, to srdíčko si sežeru. No a takže to asi musím teda jako udělat hodně rychle. Že vždycky vyhodit, fláknout, jo, a tak tím stylem jakoby se v podstatě budou asi teda předělávat jako kompletně ty ingoty a jo, dobrý, že jsi jich udělal zároveň víc, což je na jednu stranu docela dobrý, že když toho vyhodíš víc, tak se toho udělá i víc, když toho flákneš, to je dobré. Takže mám teďko 6 Stardustů, kolik ho musím mít, jo, už to mám splněný, super. No a co bychom mohli dělat dál, protože já tady třeba koukám, že máme nějaký attunement altar, nevím, k čemu nám to třeba bude, to si asi budu muset přečíst. Jo, tahle ta věcička prej, že je o tom, že prej potom budeme moci něco řešit ohledně nějakého souvězí a podobně, no. Mm-hmm. Je to takový trošičku jako, no, záhadou pro mě, budu se na to asi muset po nějaký videjko na to kouknout, takže to asi teďko v tuhle tu chvíli ne. Ale pojďme se možná podívat na ty utility vantky, na ty kouzelnické houlky, nebo co to je. Protože ty by mě opravdu hodně zajímají, co nám jakoby dají za nějaký možnosti nebo nový věci. Třeba traversal vantka, co to sakra je? Jo, takže tahle ta vantka, tahle ta hůlka vám umožní se automaticky portnout tam, kam koukáte, když dáte pravý tlačítko a shift. To je hodně dobrý, to si myslím, že by se nám celkem hodilo, viď? No, to by nebylo špatný. Jediný, co na to potřebujeme, tak je ten runovej marble. Potřebujeme ho 3x. Potřebujeme diamant, stardust a 2 enderperly. Což si myslím, že není zas takový velký problém, už jenom z toho důvodu, že vím, že... Ale vypadni... No dobrý, tady byl zase nějaký pavouk. Vím, že ten stardust... Kurně, on se vrátil, zmetek jeden, no pojď sem. Dobrý, je mrtvej už. ten runový marble možná podle mě bude jediný problém, protože když tam napíšu, že marble a že potřebujeme ten runový, tak on, že se dělá z runovýho a tohohle čizlovýho. Ten čizlovej mám a runovej, jo jasně, a já tady mám ten krafťák, tak to je super, no. Tak už jsem si sem konečně přinesl ten krafťák, už mi to fakt vytáčelo. No, udělám teda ten marble, udělám teda runovej marble, ano přesně, 3 se mi chcou udělat, což je super, musel jsem to tady položit, jasně. Vezmu si to, dám to teda tam, ale koukám, že začíná... Už nebejt, no už není noc, no. Což je docela na prd, takže zase si tam musím hodit noc, že jo? A jak tak koukám, tak evidentně asi nemáme dostatek toho měsíčního svitu, no to mi ani neříkej. Normálně na féra není ten měsíční svit dostatečný, tady vidíte, kolik přesně potřebujeme a máme polovinu. No tak to je fakt skvělý, no. Takže v tom případě já budu muset asi udělat tady ten Crystal Lens, aby mi to fokusovalo právě ten, vlastně ten měsíční svit přímo jakoby do tohohle. Což bude ještě docela taky no, zajímavý, protože na to potřebujeme právě teda to dřevo, to sice už máme, ale potřebujeme hlavně Glasslands. A na to potřebujeme Aquamarine, vlastně ten týden máš, viď, Maki? Jo, máš ho v Česce. No, tak já tam asi zajdu a já to v rychlosti teda asi budu muset udělat, no. Já jsem získala teďka další ty krystaly. Hele, diamanty. Tak paráda. I diamanty je paráda. Tak, v rychlosti si teda uděláme ten Glasslands, ať to máme teda pořešení. Doufám, že se mi udělá ho víc. Ne, udělá se mi jenom jeden. Aha, super, to jsem přesně chtěl. Bohužel teda, co se dá dělat? Mám teda jenom jeden a v tom případě já potřebuju 3. Mhm. No, co se dá dělat? No, tak já teda tam budu muset dát víc toho aquamarínu, no. Tak tam dám ještě... tolikhle, ale dobrý, jako
máme ho dost, nemusím s ním šetřit, jo. Jenom je to celkem štve, že tam musím zase dávat další, no. To bychom teda měli asi pořešený, jenom teď ještě přemýšlím nad tím infuzovaným dřevem, že já budu potřebovat úplně kompletně nějaký jiný. On mi to tady říká, že engraved, jo, což je nějaký úplně totálně jiný. A stačí, když tam dám ty plenky, což ty plenky máme, takže raz, dva, tři, čtyři, rovnou to teda nechám předělat, yes, je to už je to jako rychlovka, takže za to jsem fakt rád. No a už se o to asi nejspíš teda můžu vrhnout, takže já tam teda hodím právě tohleto sklo, hodíme tam gold, ale teď nevím, kde přesně on by měl být. Vím, že tam potřebuji ty dva runový marbly. Já se na to musím ještě v rychlosti mrknout, už se nepamatuju. Jo, tady vlastně tam ne. Gold je ve prostřed, tady potom je tohle. Jasně, nahoře jsou dva akvamaríny, takže to tam takhle můžu dát. Gold je tady. Teďko tyhle ty dvě dřeva jsou tady dole. A tady už jsem potřebuji nějaký ten jeden kámen, ten rock. No to je asi ve finále úplně kompletně jako jedno, jaký tam do toho vlastně mrsknu, protože nikdo mi tady vlastně neřekl, co se s tím jako vlastně dá dělat, no. O, ty jsi smaky udělala nějakou vampiric glove, jo? No, očividně tady měl, já jsem někde dole v podzemí, a no. Měl tady očividně totiž... jak to říct, týpek na upíry Hunter tady měl bejsku. A šla tady pro mě čestka. Hustý. OK, hele, takže toto bychom teda měli mít pořešený. Takže to je ten krystal, nebo ten krystal, tohleto by měl teda směřovat ten svit tady do tohohle, jo. Já jsem právě teďko tady na to takhle pravým tlačítkem dal. Select Crystal Lens. A když dám pravým tlačítkem na tohle. Unlinked Crystal Lens from Starlight. Ne, já jsem to, teď jsem to unlinkoval, tak ještě jednou. Takhle? Teď se to linknulo, takže by to tam teda mělo být, jo, ale bohužel teda já nevidím, že by to nějak jako postoupilo, že by se to nějak zvětšilo, jo. Uh-huh. Takže to je pěkně jako dost na prd. Nakonec jsem hodně zjistil, že ten ty lensky, co jsem tady celou dobu takhle tady dělal a řešil jsem to kajt, ten Crystal Lens, aby jsme tady měli teda více měsíčního svitu, tak to není vůbec na ten měsíční svit, ale je to na ten podělaný krystal, který je tam v té blbosti, jak se tam prostě předělávaly taky ty nějaký ty věci. A jo, takže ve finále to tady na tohle to vůbec nefunguje a já jsem to úplně totálně zbytečně. V tom případě tady ty vantky dneska dělat vůbec nemůžu a místo toho musím asi nejspíš příště udělat zase novej tady ten celestial altar, jako to je zase vylepšený, že jo, ten oltář. Takže to zase se tady musí celý kompletně předělávat, no to bude fakt pain. A vlastně je to jako jednoduchý na vycraftění to jo, ale zase tady budu kompletně muset celý předělat, aby to zase celý fungovalo. A tam potom asi nejspíš budeme schopný teda získat víc toho měsíčního svitu, protože ten asi to nejspíš bude víc pohlcovat. No, jo, já vím, že vždycky Astral Sorcery byl takový trošičku jako složitější mod, ale nečekal jsem, že to bude až takhle moc složitý teda, no, už se v tom začínám trošku motat, no, co si budem. No, takže tak, já bych to tady asi dneska i ukončil, už to zatáčíme 45 minut, ono je taky mně tak přijde, že dnešním videjku jsme udělali maximálně jenom ty ingoty, takže, no, takový nic moc, co si budem, ale sice jsme se trošku posunuli dál, ale snad příště to už bude lepší, no, uvidíme. Tak se zatím mějte a uvidíme se příště, zatím čus. Čus.